Nezveřejněný výjimečný rozhovor. Našemu reportérovi Daliboru Bártkovi ho František Mrázek poskytl jen několik dní před svou popravou. Malou, nicméně důležitou část z několika hodinové zpovědi můžete slyšet v následující reportáži. Takže vážení a milí, já jsem Karol, tady vám připravil snícaře na zdraví. Samozřejmě na zdraví i vás všech. Toto je miliardář František Mrázek. Své dceři, sobě ani nikomu jinému na zdraví už nikdy nepřipije. Byl zavražděn. Co teda pátám v paměti, tak v historii různých vražd tady v České republice, jich moc spáchaných jako na větší vzdálenost nebylo. A myslím si, že to byl člověk, který s tím už měl zkušenosti s pácháním vražd prostě na větší vzdálenost. On byl někde tady a... No já byl takhle, jsem byl vlastně jak se svojím do vás a teď vlastně takhle slyšel z té strany jak ten rán a projít to a tady, ale za sebou jsem cítil jako nějaký průvan. No. Lehkej. No. A teď padnu na zem. Tady někde? Tady ležel? Takhle spadnu vlastně. Všichni tři padli k zemi, ale Fanda vlastně ty dva jako strachy nebo jako preventivně, no ale Fanda bohužel padnul k zemi, protože byl zasažený. A byl tady jako divný smrad a jako lehkej kouř nebo něco takový jako něco prostě jako bílý, jo, něco i zasmrdí, jo. Oni ho rychle vtáhli zpátky na vrátnici jako. Já jsem takhle jsem otáhnul s tím koutel, jsem náhodou, co tam něco nebude dít a nic. Nikoho jsem neviděl. Nikoho jsem neviděl. Tu chvíli ještě žil, ale nekomunikoval. Trvalo to jen několik minut a František Mrázek zemřel. O týden později by oslavil 48. narozeniny. Na místo oslav měl však minulý čtvrtek pohřeb. Pestrá směsice těch, kteří do krematoria v Praze Strašnicích přišli, napověděla, jak rozproplný mužem Mrázek byl. Mezi tak říkajíc běžně vyhlížejícími smutečními hosty nechyběly postavičky naopak jako vystřižené z italských kriminálních filmů. Rozloučit se přišel i Mrázkův rodiny přítel Michal David. Nechyběla ani advokátka Rejholcová, polský lobista Spira, Mrázkův obchodní partner Petr a spolu s ním nedávno odsouzený podnikatel Sirovátka. Objevil se však také nepsaný vládce pražského podsvětí Vlasta Zpěvák po boku s příbramským fotbalovým bosem Jaroslavem Starkou. Je to tragédie samozřejmě, protože když tak vidíte maminku 70, je to co pláče, tak vám to pak jde, jak to vůbec o čem to je. Napadá vás, nebo víte, kdo by zatím mohl být, ať my se můžeme nějakým způsobem zorientovat? Ne, vůbec nikdo mě napadá. Případ je na začátku, to znamená, budeme prověřovat jeho kontakty, jeho vztahy, jeho vazby. To však pro detektivy nebude vůbec jednoduché. Mrázek byl totiž znám svou širokou sítí kontaktů mezi obchodníky, politiky, policisty a zpravodajskými důstojníky. Netajil se však ani svými vazbami do kriminálního prostředí. Uvedl to i během rozhovoru pro Českou televizi. Dejte se, mně se zbíhá tolik informací se mi zbíhá, že by se možná divil. Ať už řeknu policie, jako řeknu podsvětí, prostě všechno. Jsme se znali tak, jako se s panem Mrázkem znali tisíce jiných lidí a setkávali jsme se, protože jsme si měli o některých tématech asi co říct a vzájemně jsme si vyměňovali možná některé zajímavé postřehy, co se v této republice, v tomto státě děje. Mrázkovy vazby jsou legendární. Píše se o nich i v doposud nikdy nepublikované tajné policejní zprávě Profesionál. Z ní vyplývá, že ačkoliv se v posledních letech snažil vystupovat jako seriózní podnikatel, v minulosti patřil k tvrdému kriminálnímu jádru. On skutečně někdy v těch 80. letech prostě, jak se říká, patřil do té skupiny lidí, do té galerky, do toho podsvětí, prostě mezi ty vexláky. Mrázek kšeftoval se vším možným, s valutami, elektronikou, kosmetikou, kradenými starožitnostmi, auty, ale také například s židovskými náhrobky. Skupině, v níž pracoval, se to dařilo jen díky podplácení vlivných komunistických funkcionářů a úzkým vazbám na cizí diplomaty a české zpravodajské služby a policisty. Já si myslím v současné době, že cestu mafiána za sebou měl. Už tehdy si Mrázek uvědomil, že pokud chce i nadále ilegálně vydělávat obrovské peníze a neskončit přitom ve vězení, musí se spojit s policií. V roce 87 se stal proto agentem kriminální policie pod krycím jménem Vedral. Jeho řídícím důstojníkem, který od něj čerpal informace a na oplátku mu zajišťoval beztrestnost, byl tehdy vlivný kriminalista z Kolína Josef Rouda. Dobrý den, prosím vás, zháníme pana Hroudu. Není tam. A kde je? On je v Kolíně.
A bývá tady ještě, protože trvalo bydliště má tady na tom, na této adrese? Ano, bývá, ale... Ale teď je zrovna v Kolíně. No, teďka není. A nebude dneska? Ne, nebude. Podle zprávy Hrouda Františka Mrázka nejen kryl, ale postupem času se do jeho nelegálních obchodů i sám zapojil. Dokument zmiňuje podezření, že kromě jiného se společně s Mrázkem podílel počátkem 90. let, už jako podnikatel, dokonce na nelegálních obchodech se zbraněmi a drogami. Já mám České televize a protože vím, že vy jste byl jeho řídící orgán důstojník, který dlouhou dobu uměl... Poslouchejte, jasný, no. To je teda současná historie, takže na shledanou, jo? Hrouda ani Mrázek nikdy nebyli za popisovanou nelegální činnost odsouzeni. Tento příklad propojení podsvětí a policie je však pro celý Mrázkův život typický. V minulosti byl Franta vždycky obchodník, za minulýho režimu prostě obchodoval, tam si nadělal, si myslím já, že za minulý režim šlo obchodovat asi jenom vlastně se souhlasem té policie. Tak si tam nadělal ty známí, kterých vlastně dál využíval. Ale zpět k vraždě. V souvislosti s násilím vůči Mrázkovi prověřovali kriminalisté jeho vazby už nejméně jednou. Bylo to v létě 2002, kdy smrti unikly jen dílem štěstí a náhody. Došlo ke střelbě po Františku Mrázkovi, kdy projížděl svým osobním vozidlem kolem obce Doubravčice a tehdy neznámý pachatel vlastně po něm vystřelil. Pak jsem rozhodl, že mám vteřiny a cítil jsem prostě, jak jsem dostal zásah do ramene a pak mi co se hodilo úplně hlavou a spustilo se mi krvácení z hlavy. Neviděl jsem se, co se děje, ale ducha všichni, že jsem prostě ten tým přidal a v rozpočtosti jsem projítil tu zváčku. Mrázek tehdy přežil, ale útok jej natolik vyděsil, že si i hned opatřil opancéřovaný vůz. I když za odhalení pachatelů nabídl vysokou odměnu, odmítl veřejně prozradit své jméno, tvář a dokonce i zbarvení hlasu. Jsem rozhodnutý nabídnout odměnu 2 miliony korun tomu, kdo pomůže k dopadení lidí, prostě, kteří prostě zatím stojí a kteří měli zájem je, já nevím, buď okrást, nebo unést, nebo já nevím, co zatím bylo, ale zcela jistě se k něčemu takovému schylovalo, ale bylo to připravený. František Mrázek využil veškerých svých kontaktů již z minulosti a zahájil vlastní šetření, kdy prováděl výslechy různých osob z prostředí nebo z podsvětí a tyto si postupně jeho lidi vždycky naváželi k němu domů a on je podrobil nějakému výslechu a tímto způsobem se dostával k informacím. Ani s přispěním Mrázka však policisté pachatele doposud neusvědčili. A to i přesto, že vážné podezření měli. Vůči komu? Z těch verzí byla asi nejzajímavější a i nejvíce preferována ta verze, že zadavatelem tohoto útoku byl pan Krejčíř, přičemž použil kontakty na své známé bývalé policisty z Ostravy nebo z Českého Těšína a tyto měli samotný útok provést. Tím údajným spolupracovníkem dnes uprchlého podnikatele Radovana Krejčíře měl být někdejší šéf zásahové jednotky ostravské policie Vladimír Ustyjanovič a policejní odstřelovač Vítězslav Rom. Oba to popírají a policie to dosud neprokázala. Samotný Mrázek však o tom, že za útokem z roku 2002 stál právě Krejčíř, nepochyboval. Já jsem říkal, jak je jeden člověk, který na tom ostrově tam, že vydává rozkazy někdy prostě příliš upakeně a zpaktujte a ve vzteku. A jestliže člověk začíná jedné ve vzteku, tak vlastně dělá chyby, dělá obrovský chyby. Špatná volna. Právě mezi Krejčířem a Mrázkem zuřila dlouhé roky tichá válka. Neměli se rádi. Byla to jedna ze záhad, která se mi nepodařila nikdy. Objasně to už se mi asi nepodaří, proč se ty dva lidi nemají rádi, protože se viděli všeho všude dvakrát v životě. Už jsme se o jednu bavili, já na ně mám svůj názor, já bych s ním těžko mohl víc rozhovor, těžko, protože my bychom se asi na spousta věcí absolutně neschodili. Vztah obou mocných mužů byl natolik vyhrocený, že se v pražském podsvětí tradovala zvěst, že jeden druhému usiluje o život. Mrázek to nikdy nepřiznal, naznačil však, že Krejčíř nemusí být v bezpečí ani na Seychelech. Je tak, jak je daleko tam, co je, že se mu nemůžel se nedá, že nebudeme. No to úplně tak není, že no, to chodí u těch černých, u těch chybálených, tam prostě rozhodují ty bankovky, že tam jenom otázka, kdy dám v pondělí, někdo je než to z bankovek víc na stůl a je to všechno jinak. Prostě, jak se říká, bylo vyhlavá, prostě, jo.
Ačkoliv Mrázek vedl s Krejčířem tichý boj, jeho nejbližší obchodní partner Tomáš Pitr s uprchlým podnikatelem komunikoval a dokonce jej dvakrát na Seychelách navštívil. Nutno dodat k nelibosti Mrázka. Řeknu jednu věc, kterou by třeba jiný bych neudělal, prostě, jako jo, ale já nemůžu za některý lidi, já nemůžu poradit, ale hlavu jim nepůjčím. O tom to všechno je. A já, když třeba kolika tomu Tomášovi řeknu, hele, nedělej tohle, to nedělej tam, to prostě, on je mladý, chce být slavný, že, a tak dále, o tom to všechno je. Ani je podle, že bych chtěl být mladší, to možná, že jo, ale bych chtěl být slavný, potom nikdy jsem netoužil, to už jednou budu. Jak odnesl to, že vy se s panem Krejčířem stýkáte poměrně aktivně, protože ještě předtím, než pan Krejčíř odešel, tak vy jste udržovali úzké vazby, přičím, že on ho opravdu neměl rád. Ptám se, protože mě on naznačoval, že se mu to dvakrát nelíbí. To je, na jednu stranu je to pravda, na druhou stranu jsem se já snažil vlastně oběma, jak Fandovi, tak tomu Radkovi vysvětlit, že ta skrytá válka, nebo jak to nazvat, to nepřátelství mezi nimi je absolutně zbytečný. Znát vztahy uvnitř trojice Krejčíř Pitr Mrázek je důležité pro pochopení situace, v níž se Mrázek před vraždou nacházel. V rozhovoru pro Českou televizi totiž prozradil zásadní informaci. On je jako poslední, která je jako nejčerstvější, že jsme nebyli znovu unešený, prostě jeho samozřejmě ne teda zastřelený, ale únos. A to se on? To se on. Tam máš, že to organizuje? Přes nějaký lidi tady. A zkrátka, jenom proto bych nebyl, a že by se nějak o tom podělil s kolegou, o tu firmu, že jo, a tak dále, a tak dále. Ale já kolegu nic neříkám. Co Mrázek vlastně sdělil? Slyšel jsem, že mě chce nechat Krejčíř unést, aby se s Pitrem mohl podělit o vliv nad Cetuzou. S Pitrem se o tom ale nebavím. To nemá logiku, jako jo, ale prostě z obchodního hlediska to nemá logiku. Viděli jeden z nějakých důvodů možných, proč bych měl s váma pokračovat v nějaké diskuzi? To záleží na vás. Napadá vás aspoň jeden důvod, jako proč bych měl s váma dál bavit? To třeba proto, abyste řekl svůj názor. Ale to já třeba necítím jako zapotřebí. Já jsem tím samozřejmě jenom obrovsky ztratil, to znamená, pokud by to nějak posuzovat takhle, tak si musí jít reální argumenty a ne to, že někdo někdy říkal, že někdy někoho unese. Rozpory mezi tím, co před smrtí říkal Mrázek a co dnes tvrdí Pitr, jsou zarážející. Nemusí však nutně znamenat, že Pitr a Krejčíř mají s jeho vraždou něco společného. Mrázek měl totiž mnoho nepřátel, nejen v podsvětí, ale například také mezi politiky. A ne všechna tajemství si sebou odnesl do hrobu.